měl poprvé v životě tu možnost běžet na tomto funkčním stroji Spoty, který mě opravdu překvapil. Díky němu jsem se během dnešního běhání dostal do Francie, Rakouska, do českých krajin, kde jsem třeba ještě v životě nebyl, jako třeba na Pradědu, kde jsem vyběhl. Takže musím říct, že mě to určitě moc namotivovalo a moc jsem si to užíval. Ale když už jdu do posilovny běhat, tak tady s tím přístrojem Spoty je to pro mě o to lepší, že se můžu soustředit na nové trasy, na nové věci, které jsem v životě neviděl, místo toho, abych běžel proti zdi a díval se do prázdna a říkal si už, kdy to konečně uběhne, takže určitě musím říct, že tady ty Spoty výhody jsou v tom, že člověku rychleji uběhne ten běh, užívá si to, nepřemýšlí nad tím, ba naopak, kdyby tam nebylo Spoty, tak bude se trápit na páse, bude si říkat, že to skončí a určitě nebude mít z toho takový zážitek, jako když má se Spoty.